Zdravím vás u dnešního večerního takového vlogu, ve kterém bych tak nějak chtěl shrnout dosavadní jakoby takové zkušenosti s drony Sima. Tady zatím se mě sešli čtyři zástupci dronů Sima, a to jednak s GPS a s kamerou a bez GPSky a bez kamery. A jenom bych vám chtěl jakoby sdělit nějaké svoje pocity z toho, jak ty drony v podstatě fungují, nebo respektive zda za tu cenu, za kterou se prodávají, mají tu užitnou hodnotu. Tak, abych vám ulehčil případně rozhodování při koupi nějaké hračky. Teď se nebavíme o plnohodnotném klasickém dronu se vším všudy, že jo, DJI, Fimi a tak dále. Tady vidíte na stole čtyři zástupce. Tady je Sima V1 Pro, Sima X25 Pro, to jsou zástupci dronů s GPS a s kamerovým přenosem. A tady máme zástupce dronů bez kamery, čistě jenom na zábavu a lítání. Sima X15T, neboli Revolt Nighthawk, a tady je Sima X20S, řízená tím gyroskopickým ovladačem, pak je ještě P-čková verze, což je Pocket verze, klasický ovladač. A teď, protože těch dronů mě prošlo teďka za nějakou tu kratší dobu rukama víc, tak už jsem si na to udělal svůj vlastní názor, o který bych se s vámi chtěl právě že teď podělit. Pokud už užíváte nějaký stroj DJI, Mini 3, nedej bože nějakého Mavica a podobně, tak o těchto dronech, jakože o náhradě těchto strojů, co se týče letových vlastností a hlavně kvality záznamu a stabilizace videa, tak na tohle zapomeňte. To nelze srovnávat. To je jako srovnávat Trabanta a Ferrari. Ale když uvážím cenu tady těch dronů od Simi, které už mají částku 3 500 korun až 4 500, možná to stálo časem ještě někdy víc, tak už jsem na pozoru, protože video a foto ke komerčnímu použití vůbec a k nějakému hobby snad tady z té V1, kde z tohoto fulládečko tak nějak komprimovaný opravdu leze ven a dá se na to jakž takž dívat. Tady ten dron na mě udělal jako poměrně dobrý dojem. Jo? Ale u X25 už je to samozřejmě horší, i když má naklápěcí kameru na dálku v několika krocích. A i když tyhle ty drony mají GPSku, mají kompas, umí se vrátit, umí držet výšku, Sima dokonce V1 umí držet pozici i bez GPS, což je obrovská jejich přidaná hodnota, tak to je všechno. Ale opravdu na foto a video pouze a jenom pro ty nejméně náročné uživatele. A vemte si, že za to, že budete mít GPSku, že se vám to bude vracet a že to bude mít nějaký autonomní režim, což tyhle ty stroje mají stejné, tak jestli za to tu částku jste ochotni dát, protože když vám potom bude ještě blbnout aplikace, na které jste závislí, aby vám ty funkce všechny jely, tak potom ta užitná hodnota se ztrácí oproti těm penězům, co byste do toho dali. Protože tyhle drony, tady ta X15 a Sima, jsou za pár korun, 900 korun, 1200 korun a jsou to hračky. Bez kamery, jenom zdržení výšky, ale s akrobatickými prvky, s headless modem dokonce, Simička malá, vydrží strašně moc, i hrubý zacházení a konkrétně u téhle Simi je doba letu až 12 minut,
Tady teda 5, bohužel nevyměnitelná ta baterie. Tady ještě navíc můžete koupit baterky náhradní. Svítí vám to, dělá vám to radost. Můžete s tím lítat doma, protože to je potichý, nic to nikomu neudělá. Můžete to vzít i ven za mírného vánku a za bezvětří, dokonce i v zimě. A od 900 do 1200 korun máte opravdu dron jenom na zábavu. A tam je to úměrný té ceně. Jasně, má to stejnostěrný motory, může vám to kdykoliv potom odejít, ale zase koupíte za pár korun, vyměníte a lítáte. A má to pořád aspoň tu podporu držení výšky, takže to pořád, včetně HIDLS módu, když ten dron to má, tak to ulehčuje tu celkovou užitou hodnotu, protože i hlavně pro ty malé děti nebo pro ty úplný začátečníky se tím strašně ulehčuje to řízení. A když to umí ještě nějakou tu akrobatickou blbínku, paráda, ona to umí třeba i tady ta Sima, že jo, X25, ale s takovým velkým dronem už to dělat je to takové neslané, nemastné. Tady se už počítá s nějakou tou přidanou hodnotou kamery a těch autonomních režimů, který sice fungují jakž takž, no ale když z toho neleze nic pořádného videofoto, tak je to zase degradující, že jo? Takže za mě, když bych to vzal na sebe, tak já jako náročnější uživatel bych vždycky vzal Simu jenom z tady z té levné varianty, kde mě to udělá tu radost, kde to můžu otestovat, jo, můžu to půjčit komukoliv, jo, a vím, že při ztrátě signálu to prostě přistane, no, že to moc daleko ani nedoletí, samozřejmě nesmím s tím lítat bůh jak vysoko, že jo, abych to pak vůbec dostihl, kam to odletí po větru, než to přistane, ale jsem spokojený, opravdu s tímhle třeba jsem spokojený, s tímhle jsem taky spokojený. Ale tady na mě opravdu udělala nejvíc dojem tady ta simička, opravdu, jako, ale prostě ta aplikace to totálně zhodila, jo, tak jak mi fungovala, nefungovala. A já prostě nemám náladu hledat Android a telefon, na kterým to prostě pojede stabilně. To znamená, je to na vás a na vašem finančním rozpočtu, kterou tu Simu, když už byste chtěli do této značky jít, jakou si vyberete, jestli raději jenom něco na hraní a pak investovat trošku vyšší peníze už do plnohodnotného dronu s kompletní stabilizací obrazu, anebo zkusit některou z těchto variant, jakože Sima jich má mnohem víc ještě, ale když už, tak bych vzal určitě něco se střídavýma motorama a tady s deklarovanou 4K, potažmo Full HD kamerou, kde už opravdu i to zpracování je takový prostě opravdu, to na mě udělalo dojem. Neříkám, že je super kvalitní, ale oproti jako tomuhle, jako taky to mají pěkně udělaný, ale tohle na mě udělalo mnohem větší dojem. Nevím, možná jak je to malý, roztomilý, pěkně sladěný, opravdu. Takže to jsem vám chtěl jenom tak jako nastínit, s čím počítat, ale ve finále je to jenom na vás, do čeho ty peníze zainvestujete, jo? Možná vůbec ne do dronu Sima. Těch možností tady je obrovská spousta. Takže jo, už nevím, co bych tady dodal, protože ty jednotlivé drony jsme testovali a viděli jste, jak to funguje v reále, takže pro tentokrát bych asi skončil. Takže tímto vám děkuji za vaše odběry, lajky a případné komentáře a pro dnešek se s váma rozloučím.